Spolupráce s Donem jsem vysvětlil, miliony stimuluje chemie jsem vysvětlil. No, čau. Ne. Čau, takže takhle vypadá můj víkend. Vezmu si věci, naberu felas a jedeme na most. Dneska chci hecovat double gainer poprvé v životě. Jedeme autičkem, jelikož hrozně chcalo, na sobě mám ručně vyšívaný kraťasy, ještě byla zima a dost foukalo, takže mám i neopren. Mega. Takhle jsem se rozcvičil, skočil jsem si Bčko, double, jednoduchý gainer. Tady to máte z druhého pohledu. A potom bang! Neřekni full send. Jo, full send. Ty vole. Kámo! No, takže guys, jak vidíte, kraťa si drží, i když jsem se tam šoupal prdelí při možném 10 CTV. Všechno je to ready. Pevný švy. První double gainer. Takhle to dělají týpci z Chebu. Jestli sleduješ tohle video, je to důvod, proč by si měl skákat do vody, vodu si vždycky kontrolovat a je to důvod, proč by si měl koupit a nechat udělat ručně vyšívaný hadry. Kdo pošle double gainer z nějakého skvělého spotu, dělá mu nejvíc kraťasy triko nebo tyhle skvělý gatě. Čau. Jinak tady kameraman 1 Vojta, náš velký kamarád a za kamerou a náš střihač. Post production.